Co se vám vybaví, když řeknu džíny? Kovboj? Nejoblíbenější kalhoty? A nebo třeba texasky, symbol západního světa a rebelie? Stály se na ně nekonečné fronty v Tuzexu. A kdo je jednou měl, ten je nosil až do úplného roztrhání. V dnešním retru se podíváme, jak se do Československa dostaly džíny. Proč jsme je neuměli vyrobit? A vzpomínáte ještě na kovodžínovinu, originální československý vynález? Když jsem si na začátku 90. let oblékala tyhle ty džíny, tak jsem si připadala jako rebel. Holka, co se nedívá nalevo ani napravo a jde si svobodně životem. A víte, kdy se první džíny objevily v Československu? Zjistila to Petra v následující reportáži. Džíny, slovo, které před rokem 89 vyvolávalo snad v každém jistý druh vzrušení. Indigově modrý fenomén bavlněného denimu ovládl svět, včetně Československa. Kalhoty, které původně roku 1858 sloužily jako pracovní oděv zlatokopů a kovbojů, se staly celosvětovým symbolem americké kultury. Tím pravým pokladem byly pro Čechoslováky i 100 let po jejich vynalezení. Oficiální jaksi ideologické hlediska naprosto nepřipouštěla, aby tato móda zde byla nošena, protože v tom bylo spatřováno nepřátelství, vlastně nepřátelství vůči tedy kapitalistickému světu. Přesto džíny, které se ve světě masově začaly rozšiřovat v 50. letech, pronikly i do zemí východního bloku. Prvních 20 let a 50. a 60. léta, co si džíny nosily, tak vlastně šlo o to, že to byl opravdu oděv mladé generace. A ta má vždycky i revoluční náboj, zvláště ještě v těchto letech, takže se to stalo opravdu symbolem pokroku a jakýchsi pokrokových myšlenek, o kterých si dnes můžeme myslet, co chceme, ale bylo to tak. Ten příběh, který uvidí. Všechny výrobní podniky se vrhnou na zajišťování materiálu denim na texasky, nakoupíme ho obrovské množství a pak budeme postaveni před fakt, že celá republika chodí v texaskách a že tady máme materiály nebo výrobky, které leží skladem. I když v těch 50. letech to bylo hrozně svízelný, ale po roce 1956 došlo k takovému celkovému uvolnění. Souvisí to tedy se smrtí Stalina v roce 53 a potom s následným sjezdem komunistické strany Sovětského svazu v roce 56. A to vlastně odstartovalo takové společenské uvolnění a to se pochopitelně dotýkalo oděvu a oděvu obecně. Pro většinu lidí nedostupné originální levisky z 50. let měly klasický design pod číslem 501, rovné se zapínáním na knoflíky. Z nich pak vycházely další střihy podle módních vln. V druhé polovině 60. let, kdy se začaly nosit široké kalhoty, tak se pochopitelně i tyhle ty džínsy začaly rozšiřovat a začaly nabývat formu těch módních kalhot. No a potom od 80. let je to už úplně jinak, protože džínsy, nebo tedy denní látka, se stala takovým předmětem zájmu stylistů a návrhářů a začala vznikat celá řada různých forem, které už sledovaly čistě módu. Takže, jak jste říkala, mrkváče, plísnáče a tak dále. V těch 70. letech to je takové období, které je pro džínovou módu vůbec velice zajímavé, protože tam se vlastně poprvé v historii stalo to, že ta džínová móda byla odtržena od toho revolučního náboje, který měla v 50. a 60. letech.
odpovídá nabízená konfekce vašim představám a především představám vašich zákazníků? Dá se říct, že v gro odpovídá. Je pochopitelné, že naši mladí zákazníci, speciálně tedy pro prodejnu Klub odívání mladých, mají svoje zcela specifické požadavky, které vždycky ne stoprocentně naše výroba může splnit. Samozřejmě daleko širší výběr by nebyl stále na škodu. Kdo si přál pravé džíny, musel si vystát frontu v Tuzexu, předtím sehnat adekvátní množství bonů a pak tedy mohl nosit džíny, které byly vlastně pravé. Jenže dostat se k Tuzexovým džínám nebylo jen tak. Patřili k těm nejméně dostupným kusům zboží. Nešlo o to si vybrat barvu, střih nebo i velikost. Problém byl se k ním vůbec dostat. Navíc jeden příklad za všechny. Při platu 1200 korun čistého příjmu přišly takové džíny zhruba na 100 bonů, tedy asi 500 korun. A to byla jasná příležitost pro vexláky a černou burzu. Chtěli jsme se oblíknout levně a ne tady koupit za 17 bundu v obchodě v kotvě ještě hnusnou. No a tak lidi, když není zboží v obchodě, musí ho nakupovat na burze. Já myslím, že u nás to jest. Máme tego dość a vy tego nie macie, tak Poláci sprzedają. No. Dejme tomu, ty Poláci, když přivezou, jistě, že nemůžou vozit a tady 6 džiny, no, když přiveze ty jedny džiny a prodají, nic se neděje. A mimochodem, věděli jste, proč se vlastně džínám říká džíny? A že tento výraz se začal používat až v 60. letech 20. století. Evropané znali tuto pevnou látku, která se vyráběla v italském Janově a francouzském Nim už v 17. století. Název látky z Janova zněl v angličtině jean. A plátno z Nim zní ve francouzštině denim. Odtud slovo denim, pro džínovinu také používané. Ringo, jak vypadaly vaše první džíny? Jednou jsem hrál se Smetáčkovcema v divadle na Zábradlí na jazzovém festivalu a pantomima Fialky se vrátila odnikat ze Švýcarska a Fialka měl kalhoty, které jsme předtím nikdy neviděli. Džíny. A byl úplně taky, bylo na něm vidět, že je v sedmém nebi. My jsme se zhlukli všichni, jako když v Mongolsku, kdyby přijel Rolls Royce, jo. Byly ty kalhoty tak krásný, musel si je sundat. My jsme si je všichni ošahali, tak jsem poprvé se sešel s džínama. A od té doby všichni, co jsme viděli ty fialkové džíny, jsme zatoužili po svých. A tenkrát se museli přivez jině zvenku, tady se neprodávali. A já měl kamaráda Stacha, slavný fotograf, to myslím je do dneška. A on měl takový, oni byli jiný tenkrát, to byla silná bavlna, to byla silná látka. A já jsem tak dlouho mu říkal, až je bude prodávat, tak já bych strašně o ty kalhoty stál. A on opravdu, když už byli hodně jetý, tak mi je prodal a já jsem je nosil. Báli mě z nich, kvůli ním vyhodili z konzervatoře. Jak to? No to bylo tak něco revolučního, vy si to neumíte představit. To je, všichni měli Tesil a najednou přijde frajer se zvonovkama v Levi Strauss. Závist i hněv. Prostě profesor na chodbě vás zastavil, říkám, soudruhu posluchači, co to je tohleto? Já říkám, to jsou pane profesore džíny. No, převlíkněte se někde. No, tak jsem se nepřevlíkal. Na to se navazovaly různé těžkosti. Já jsem hlavně měl nejdelší háro. Byl jsem nejšpinavější, nejtvrdší, prostě špindíra nádhernej. Pražský máničky mě milovali. Šubiduby Amerika. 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 A když jste tehdy přijel do Las Vegas, tak tam určitě to bylo plné džínů, mohl jste si vybírat. A dovážel jste třeba svým blízkým džíny? Čechům jsem vozil jako dárky, ale když jsem měl se Schillingrem do Ruska, tak nám řekli, vemte džíny a budete samý prachy. No tak já jsem koupil asi 20 ty riflety odporný a tam mi to trhalo na Rudým náměstí, mi je bolševici trhali z ruky. Kdybych byl řekl, musíte říct, Lenin je kretén a dostaneš džíny, tak to řekli. A co třeba plísňové džíny? To byla jeden čas docela velká móda. No to je plaké všechno, to je falešný zlato, to je...
to ne, to je jenom jako změna, ale to nemůžete, nemůžete nahradit. Vy jste nenosil plísňáky? Ne, ne. To už mě minulo. Já jsem zůstal ve svých džínách. Prostě tyhle věci už mě neoslovovaly. Protože vždycky jsem to byl já, kdo určoval módu. My rokeři jsme určovali, co se bude nosit. A všichni se po nás opičili. Mm-hmm. Fakt je, že my jsme to zase viděli u těch Stoneů a u těch Beatles. A... Takže kdo se po kom opičil? Učil se jeden od druhého, no. Mm. A teď si uděláme exkurzi do roku 1978. Právě tehdy i u nás výrobci zjistili, že džíny jsou žádaným zbožím a začali je vyrábět. Ovšem, první československé džíny vypadaly poněkud žalostně. První džíny v krasu z výrobní linky sjeli v roce 1978. A to, jak vypadaly, máte na ruce. Říkalo se jim různě, třeba štruksáky. Nebyly to džíny v pravém slova smyslu, jen se jim svým vzhledem zdánlivě podobaly. O kalhotách z tuší tkaniny zlé jazyky mluví tak, že při schnutí podivně zapáchaly. Ale zase stály jen kolem 50 korun a hlavně, dali se sehnat nebo ušít. Tyto kalhoty, které se tváří, že jsou z přírodního materiálu, mají najednou kapsy z čistě syntetické látky, takže se to nepříjemně nosilo a krom toho, když se to udržovalo, byl taky problém, protože jinak perete bavlnu, jinak perete toto. Takže problémů byla celá řada. O mizerném nemódním zipu v nevhodné barvě ani nemluvě. No a tady pase ještě taková pěkná umělohmotná pasovka, která musela taky pěkně škrábat. A to, že to nesedělo, o tom se můžete přesvědčit, když se podíváte takto, protože tyhle ty kalhoty byly doma ještě upravovány. Takže tak vypadaly džíny v uvozovkách, bych říkala, raději ze 70. let. Samozřejmě to nebyly pravé džíny, ale bylo to z toho důvodu, že technologické možnosti nebyly vlastně schopné vyrobit kvalitní pravou džínovinu. Starost nad zahájenou výrobou napodobeniny džín vypadá v souvislosti s dalšími událostmi roku 1978 jako naprosto všední. Hrdinou Československa se stal Vladimír Remek. Do vesmíru vzlétl jako první československý kosmonaut. V dubnu byl založen výbor na obranu nespravedlivě stíhaných osob za projevy svého politického přesvědčení. A svět byl ve znamení dvou papežů. Zvolen byl Jan Pavel I., který ale ještě ten rok umírá. Už v říjnu se nastupujícím papežem stal polský krakovský arcibiskup Karol Josef Wojtyla, Jan Pavel II. Jedním z hitů, které pak v nastupujících 80. letech přišly, byla módní vlna tzv. Plísňáčů. Kalhot, které svojí barevnou strukturou skutečně připomínaly plíseň. Ty první se objevily v Itálii v roce 1986 a staly se hitem. U nás se scháněly jak jinak než v Tuzexu. To bylo neodborně udělané, to, co my teď děláme odborně a hezky esteticky. Že se do té prací lázně nacpalo hodně moc těch kalhot. Tím pádem bylo velký poměr, nebo malý poměr, hodně výrobků a málo vody, takže ten poměr nebyl správný. A tím, jak to bylo tam pomačkaný, tak vlastně v místech, které se někde odírali, nebo byly hodně pomačkaný, nebo o sebe se odírali ty výrobky, se to víc vyšoupalo a víc působila ta chemikálie. A na tom, kde se ta chemikálie dostala míň, tak zůstalo to místo tmavší. A tím vznikl tady tenhle ten efekt. V 80. letech však občanům Československa přeci jen světla naděje. Právě tou dobou se totiž otevřela nová perspektiva v podobě výroby vlastních džín z opravdového denimu i u nás. Textilní továrna Jitka v Jindřichově Hradci zakoupila v roce 1985 vlastní výrobní linku. Fabrika začala chrlit až 400 kilometrů džínoviny měsíčně. Moda džín hýbe mládím již druhé desetiletí. I když tajemství výroby tohoto materiálu není u nás neznámé, pokusy našich textiláků o zotovení džinoviny doposud připomínaly nepříliš zdařilou napodobeninu. Otázkou výroby originální džinoviny se již před časem začaly vážně zabývat v národním podniku Jitka v Jindřichově Hradci.
Výsledkem se nyní stal nákup 630 strojů od švýcarské firmy Sulzer. Takže soudru náměstku, vy už teď dokážete vyrobit originální kvalitní džinovinu? No zatím je nedokážeme vyrobit, zatím pouze utkat, tak jak jste uvedl, 630 stavů Sulzer již máme jako první etapu doma a uvedený plně do provozu. A co vám tedy chybí? No chybí nám ještě zdaleka ten základ pro výrobu džinsoviny a její finální douprava. Toto zařízení přivezeme od italské firmy Luptex v letošním roce, budeme ho v letošním roce instalovat s tím, abychom byli schopni v závěru letošního roku vyrobit první metry československé džinsoviny. Samozřejmě je to všechno absurdita. My jsme to tehdy mohli vyrábět, protože nám to skutečně někdo předepsal a hlavně proto, že se konečně dostal koupit ten džinový materiál, ten denim, jo? Ta riflovina. A tu riflovinu teda začala vyrábět firma Jitka Otín a díky tomu teda tuzemské konfekční firmy mohly vytvořit střihy a vyrábět ty džíny, že? A místo tvých slov mám toulavý džíny. Spím, když spánek přijde, jím, když mi chutná jíst. Mám toulavý džíny. Bylo to na dračku, samozřejmě víme, proč to bylo na dračku, protože byla úplná jako poušť, jo? Byl skoro vyprahlý ten trh. Ty tuzexy nestačily absolutně nabídku, no poptávku plnit. Jo? Šít kapitalistické kalhoty ale nebylo v podmínkách socialistického hospodářství tak snadné. Do akce museli vyrazit nákupčí, scháněli se nitě, objížděli národní podniky a smlouvalo se. Co nejčastěji chtějí zákazníci? Džínové výrobky. Máte jich dost? Vůbec žádný. Byli byste schopni džínoviny vyrobit více? Ano, byli bychom schopni vyrobit džínoviny více. Záleží to na dodávkách džínového materiálu z Jitky z Jindřichova-Hradce. Džínová výroba se šířila po celém Československu. Pozadu nezůstaly ani prešovské oděvní závody kapitána Nálevky. Své zákazníky začaly oblékat do Prekonu. Výsledky práce zaměstnanců oděvných závodů kapitána Nálepku v Prešove vám chceme představit malou módnou prehliadkou nejnovší kolekcie pre leto 86 až jar 1987. S nástupem džínsovej módy sa v prešovskom závode OZKN rozhodli prísť s vlastnou kolekciou oblečenia pre volný čas. Začali sme vyvíjať vlastnú značku Prekon ako prešovská konfekcia. Boli to však začiatky ťažké. Problematické. Problém bol v kvalite materiálov. Nemalo to kvalitu, nemalo to značku, nemalo to nič. To jednoducho jedna vec a druhá vec, samozrejme, že to skutočne nemalo to urobiť. Mladí ľudia sa džínsy Prekon hanbili nosiť. Projekt sa skončil fiaskom. Vôbec som sa im nečudoval, že tie deti to nechceli nosiť. Poprvé to bol taký hrubý, tvrdý materiál. Keď bol tenší, pripomínal monterkovinu. A potom sa riaditeľ podniku na jednom veľtrhu v Belehrade stretol so zástupcom britskej firmy Lee Cooper, ktorá bola v tom čase tretím najväčším výrobcom džínov na svete. Slovo dalo slovo a zhruba o rok sa rozbehla licenčná výroba džínsov Lee Cooper aj v Prešove. OZKN onedlho zaplavili svojimi výrobkami celé Československo. Firma začala vykazovať miliardový obrat. Zisk vyskočil nad 100 miliónov korún. Tuzex bral celý milión kusov výrobku. Privatizácia po roku 1990 znamenala koniec zlatej džinovej éry v OZKN. Noví majitelia si predstavovali budúcnosť inak. Firma postupne upadala a posledných 400 zamestnancov opustilo brány tohto podniku v priebehu minulého roku. Netrvalo ale dlouho a česká vynalézavost objevila prázdné místo na trhu. A nenáhodou se sešlo pár chytrých hlav právě v socialistickém Československu a pro svět objevili kovodžínovinu. Kovodžínovina, tak se nazývá první československý džínový design. Její autor Jaroslav Lešner získal za tuto novinku na loňském Zenitu ocenění a nyní také autorské osvědčení. Někomu při vzpomínce na ní dodnes naskakuje husí kůže. Jiní ji považují za geniální objev a nadčasový vzor, jehož čas opět přijde. Kovodžínovina, která se v 80. letech objevila na trhu, byla doslova revolučním materiálem, ze kterého se šilo téměř vše.
Já si to pamatuju velice dobře, protože jsem dokonce ty lidi, kteří to vymysleli, znal. Bylo to vlastně spojené tenkrát se soutěží, která se jmenovala Mladý módní tvůrce. Bylo to odvětví vlastně takového, celkově se to jmenovalo Zenit a vlastně pro oděváře, pro lidi, kteří pracovali s módou, se to jmenovalo Mladý módní tvůrce. Já jsem vlastně měl tu čest, tu možnost se účastnit, vlastně jsem i vyhrál dokonce všechna kola tenkrát s jednou kolekcí. A pamatuju si právě, že vlastně vymysleli kovo džínovinu, která přesně stala se ohromným boomem. Z metalických odstínů látky s kovovým efektem se šily kalhoty, šaty, bundy, ale i kabáty. Bylo to plátno, bavlněný materiál, které bylo povrstvené pigmentovou barvou. Ta barva se postupně, ušil se výrobek a hotový výrobek se opíral a fixoval. A tím docházelo vlastně k prostoupení té základní barvy na povrch. Takže vznikl taková jako patinovaný povrch, kde prostupovala ta barva, která mohla být teda různá. Podle odborníků má kovo džínovina šanci na úspěch. První modely se prodaly dnes v nově otevřeném butiku Monaco v Praze. Jeho součástí je i přilehlá dílna, kde vznikla tato první série modelů avantgardní módy pro mladé. Skupina Monaco využila i volné tvorby cen, takže výrobky se dostanou na pult vlastně i hned po dokončení. Ve své době určitě byla zajímavým prvkem, ale po roce 89, kdy na náš trh vstoupil obrovské množství nových výrobků, hlavně ze západu, někde zanikla jakési konkurenci. To je jako spousta dalších věcí. Já myslím, že lidi to trošičku zavrhují, ale když jsem třeba viděl loňskou kolekci, nevím přesně, jestli to bylo Home nebo která pánská značka světová, tak se tam ty kovoprvky vlastně na té džínovině objevily. Takže já si myslím, že ačkoliv to mohlo být jakoby zavrhováno, je to jeden z efektů džínoviny, který určitě si myslím se v módě i v budoucnu bude objevovat, takže určitě taková džínovina právě třeba bude směřovat i k tomu, že se bude dát použít na boty ve spojení přesně s nějakou lesklou kůží, kabelky, tašky, všechno možné, takže já si myslím, že materiál jako takový džínovina, ať už je to kovo džínovina klasická, tak je prostě nesmrtelný. Kolik džíny jste za život tak vystřídal? Máte představu? Ano, s výjimkou mého působení v parlamentu a na pražském magistrátě na radnici. Tam jste nechodil v džínách, jo? Ne, já jsem vždycky dodržel to, co kam patří. Prostě do parlamentu to nepatří. Džíny jsou jiný dres, jiný oblek. Tam jsem nosil šaty, ale jinak džíny jsem nosil celý život. A co Ringo Starr? Ten taky nosil džíny, to je váš všichni vzor? My jsme nosili džíny. Já jsem si myslel, že jsme generace jeans. Jednak jsme generace Beatles, o tom není pochyby. Ale že i džíny jsou určitá generační, ale myslím, že přežijou. Pak určitě jste musel mít spousty faninek, takže jste musel mít nějakou takovou jako image. A zajímá mě, co jste nosil? No, nosil jsem džíny, manchesterový košile, džínový košile jednak, džínový saka, džínový kabáty. Já jsem jeden čas měl džínový všechno. Rukavice, čepici, všechno krásný. No tak nezapomeňte, že já, když jsem byl na konzervatoři, tak jsem měl džíny, jestli znáte americký číslování v pase, tak jsem měl džíny, který v pase měly číslo 27. A teď? Tam nedám ani nohu. Teď máte? Kolik asi? 80? Asi 44. Já prostě musím džíny, já projezdím celý den, než najdu džíny na slona. Prostě to nesu velmi těžce. Ale tak lidi nevědí, jak mají vypadat džíny. Lidi prostě to na sebe navlíknou. A já myslím, že sice džíny přežijou do vašeho věku, ale vy jim dáte asi pěkně zakouřit. Jako ty mladí kreativci z USA, ty to totálně zničejí. Co myslíte, že zničí? Jako že je nějak celý předělají? Střih, styl, ducha. Duch těch kalhot. A jaký je duch kalhot? Rock a západ. Jestli jste měl někdy džíny, který jste prostě nikdy nechtěl odložit, a i když už byly úplně rozdrbaný, tak jste žádný je pořád nosil. Žádný jsem nechtěl odložit, žádný. I teď mě vidíte v džínách, který mám už 3 roky, a dokud se nerozpadnou, tak je nesundám. Vždycky, když hodně smrdějí, tak je vyperu. Ale přečkám, co jsou v pračce, tak stojím u té pračky a čekám, až se vyperou, a zase si je vemu. Ale tyhle mi teda fakt nejsou. Tady to drhne.
Ale tak tyhle ty jsou velký, tak si zkus tyhle. Ukaž. Máš nějaký světlý taky? Mám tady, ty nechci, ty mi jsou malý. No, tak to já nevím, jestli mě budou. No počkej, teď se ukáže, jestli se do toho narvu já. Jak ti jsou? Hele, ale mi jsou tady tyhle ty. Tyhle ty by mohly být dobrý. Tak ukáž. Tak co? Ale super. Jo. Ukaž ty, hezký. Ukaž, otoč si ještě. Zadek pěkný. Dobrý. Dobrý. S Martinou jsme se nakonec shodli, že ať letí jakýkoliv střih, džíny budou vždycky nadčasová věc. A zajímá nás, jak vypadaly vaše první džíny. Tak nám o tom napište na www.retromanie.cz. Předem děkujeme a těšíme se na vaše příspěvky.